Nazdar, nazdar, nazdar. Čau, vítám vás u dalšího dílu z naší série Retro s Kovim. Samozřejmě, podle názvu už to víte, že dneska se podíváme na další část tady této legendární hry Medal of Honor. A my jsme v minulém díle skončili v těch stokách pod městem, kde jsme bojovali proti náckům a jejich nebezpečným psům. A dneska budeme pokračovat v další misi, kde vlastně budeme likvidovat, moment, tady se musím zjistit, jak se to vlastně ovládá teď. Ano, takhle, kde budeme likvidovat známý německý kanon na železnici, říká se tomu Greta, takový obrovský pojízdný samohybný kanon a my ho musíme v téhle misi zničit. Tak, já mám tady load game nejdřív, musím tady si opět osvojit to ovládání po dlouhý době, protože jsem to zase dlouho nehrál a jak jsem říkal, přes ten emulátor, který to hraju, to EPSX, tak to je takový zvláštní, že já tady chodím šipkama normálně, střílím Ypsilonkem, mířím Téčkem, jo, a tak dále, takže musím se do toho zase zpátky dostat a my si dáme ta next mission, kde se dozvíme, co budeme dělat v téhle misi. Oh yeah, come on. Congratulations on your first mission. You've gotten a rather dramatic introduction to life in the OSS. I have every confidence you're going to make me look like a genius for recruiting him. Your new assignment is a dangerous one. We're sending you back into enemy territory, but this time you're going undercover as a Wehrmacht captain. Now, the Germans have carried over some bad habits from the last World War. One is a love for grossly oversized pieces of artillery. You may have heard of the railguns Dora and Gustav. Well, meet their new sister, Greta. It became fully operational last week. This is the only clear photo we've been able to get because they keep hiding the damn thing. They've spent the last 7 days shooting it at the channel. This was a fuel tender, and this was a hospital ship. Greta's actually smaller than the Dora and the Gustav, but it's capable of firing a more powerful shell, and its reduced size gives it a high degree of mobility, so they're always able to move it before our bombers can get there. That's why we're sending you in to do it by hand. Your transport leaves at 1900 hours. Knock her out of commission, Lieutenant. Good luck. OK, takže nám tady kapitán nebo nějaký generál řekl good luck, protože to budeme potřebovat, přátelé. Tady je opět další nějaký takový ten krátký briefing, kdo chce, nech to stopne. A může se to přečíst, já tady nebudu ten let's play zdržovat čtením tady těch briefingů, tak je to jenom odmačkám, kdo chce, teda zmáčkne a přečte si tam je napsaný, takže OK. A já jsem teda vlastně tu minulou celkovou misi rozdělil do 3 dílů, to znamená, že jsme byli za tou nepřátelskou linií, pak jsme byli, že jo, v tom městě a pak jsme byli v těch stokách. A tady ta mise s tou Gretou se taky rozděluje na 3 nebo možná i 4 takové velké části. A já bych dneska chtěl, jelikož ty díly měly úspěšnost takovou jako sestupnou, že první docela v pohodě a ten poslední už nic moc, tam už jako moc sledovanosti ani lajků ani tak jako nebylo, tak jsem si říkal, že dneska bychom mohli udělat právě tady tu velkou misi s těma 3 nebo 4 podmisema na jeden zátah. Takže bych to chtěl dát celý, dokud nezničíme tu Gretu, co je vlastně až na konci tady té velké mise. Tak jdeme na to, ale začínáme, přátelé, v docela zajímavý pozici, protože my se nacházíme, jak nám řekli v tom briefingu, nacházíme se za nepřátelskou linií právě ve Francii, kde právě Němci na nádraží tady někde blízko nás parkují tu Gretu a my se tady musíme infiltrovat právě s převlečení za Němce. Jsme vybaveni, já tady trošku stlumím zvuk a možná potom budu muset ještě, až to budu stříhat, tak ještě budu muset taky ten zvuk celkově stlumit, protože a poněvadž my tady vlastně máme hudbu od DreamWorks, která je docela jako hodně copyrightovaná a já bych nerad potom nějak měl na YouTube nějaký jako zase nějaký strajky ohledně copyrightu na hudbu, takže to asi potom budu muset ještě upravit a trošku to stlumit. Tak a my tady máme ty papíry, jak jsem říkal, to je fakt zvláštní mysle, že po těch 3, který jsme měli předtím a kde jsme stříleli jako blázni, tak tady si dáme trošku chill, aspoň teda z začátku. A ježišmarja, jsem si bouchnul do mikrofonu, ježišmarja. Tak a vidíme, že tady je Němec, jo? Tady je Němec, tady to hlídá, hele. May I see your papers, please? Řekne, a jo, papers, please, takže já ukážu papers. Where are you going, sir? You don't have the proper identification.
A říká mi, že bohužel nemám správnou identifikaci, to znamená, že budu muset sehnat nějaký jiný papíry, někde jinde, tak se jdem podívat. Já už jsem to jednou právě projel, tady všechno cvičně, abych zjistil co a jak, aspoň zhruba, takže vím a možná to vezmu trošku rychlejc, abych se tady moc nezdržoval a aby jsme se dostali trošku někam dál, takže vlítnem na to, tady vím, že tady v těchto místech jsou ty blau papíry, který potřebujeme. Ahoj. V pohodě, mám ty papíry v pořádku, kámo, je to dobrý, doufám, že jo. A tohle borce musíme zabít, jo, hele. Papíre? No, už to nechci vidět. Ale já si vezmu zbraň a zastřelím ho, hele, čekuju. Tak, protože a jednoduše z něj padly ty modrý papíry, který právě potřebuju na ten vstup do další části tady té vlakové stanice. Takže já tady ještě aktivuju něčím, čím se to dělá, nevím. Oh. Čím já tady aktivuju tohle? To nevím, přátelé. Momento. Sakra. Ečkem ne, tím skáču, ježišmarja. Téčkem zaměřuju, že jo, to je jasný. Jde to vůbec tady aktivovat, já si nejsem jistý, já myslím, že ano, jako mělo by to tady jít aktivovat, ale nevím, co je akční tlačítko, a Esko, super, takže Trex Switch, to víme, že to je hotový, a já jako nevím, čím se dávají jakoby úkoly. Bčkem, jo, Bčkem, ano, super, takže vidíme, že měli jsme tady přehodit vyhýbky, to znamená Switch Trex, a měli jsme získat tady blau, modrý papíry, takže ty máme taky, tak je to dobrý. A my se vrátíme s těma paperama teda zpátky, vidíme, že jo, to nechci, proboha, já chci tady normálně papíry, žádnou pistoli. Tak, vrátíme se zpátky, tady dolů, ano, a půjdeme k tomu Němcovi tady, který nám tady bránil k tomu přístupu a chtěl po nás právě ty modrý papíry, takže teď mu je ukážeme, tady nám krásně ta bedna ukazuje nápadně, že potřebujeme asi modrý paper, když je ta bedna modrá, takže taková malinká nápověda, takový malinký hint, tak a tady mu to ukážem. Kámo, už to mám. Ha, jo, papers ain't order. Je to v pořádku, říká tady Siegfried, takže dobrý, hele, Siegfriede, tak se mě hezky. Hlídej tady před nějakýma narušitelema naší základu, než někoho pustíš, jo, nějakýho tady špiona třeba. Tak, a jedeme zpátky, jdeme dál teda, tak, kudy? Tudy ne, tam je další, hele, nácek, počkej. Že Pej taky mě nemůže pustit zpátky, protože nemám správný papíry, že potřebuji ještě červený papíry, že jo, ukaž? Ano, potřebuji ještě ID Red. A ID Red my získáme tady, se proplížíme tady touhletou krásnou chodbou, nebo tady tou větrací šachtou, dáme si tady skrčení a proplížíme se někam do nějaký kanceláře, kde najdeme ty červený papíry. Jsme tady, doufám. Ano. Tak, to musíme tady rozstřelit. A já už se musím soustředit, protože tady rozstřelím ten kryt a tam bude Němec, který musím rychle zabít. Takže jdeme na to. Ale ne. To je hajzl. Ne. Ou, to je špatný, přátelé. To je blbec, tady pobíhá jak po metlu. Kámo! Ježíši Kriste, to je ovládání, já se z toho zblázním. Tak, super. Já tady se fakt u toho úplně lámu prsty, to je fakt strašný, se to úplně blbě ovládá. A tady na zemi jsou červený papíry, tak je seberem tady i nějakou munici, schovám se zbraň, mám červený papíry, je to dobrý, on to není vidět tady, jo, ale jakoby mám to jakože, vidíte, zaškrtlý red papers, takže je to dobrý. A můžeme pokračovat, teda to byla teda infiltrace, co? To jsem byl agent, ty vole. Fuj. To se teda moc nepovedlo, no. nevadí. Tak, a jedeme. Tady vidím, naštěstí byly zavřený dveře. Borec si ničeho nevšim. Otevřem dveře. Ukaž. Ahoj. Sir, I need to see some identification. Your papers are in order. Tak a papers ain't order, je to v pariatke, takže dobrý. Otevřel nám dveře do další místnosti. Čau, man. No bych řekl taky.
Tak, super. Další nácek. Jo, jo, je to v pořádku. Já, já. Good, good. Tak, end of level, takže první část tady té mise je hotová. Tady šlo jenom o to vlastně dostat se v přestrojení za Němce do další části nádraží. A tady budeme pokračovat trošku už ve větším tempu. Tak, kontinuje, nebudu to saveovat, vůbec nechám to být. A my tady pokračujeme v další části mise, teda v druhé části ze tří, myslím, ano, teda ze čtyř. Tam jsou celkem 4 části, takže pokračujeme teď a tady už si malinko zastříme, mám takový dojem. Tady už nás asi potom provařejí, myslím, a už asi použijem hrubou sílu. Tak já bych mohl tady trošku líp si nastavit tu klávesnici, tak, tak. Dobrý, super. Tak, ahoj kámo. Vidíte, tady už to není moc sranda, tady právě už jsou hlídky a tady vidíme ty alarmy, to je problém. To, když vás tady vyhmátnou s tím alarmem, tak máte docela průser. Ahoj. Jak tady hajluje, ne? Na cekire. Čau. Sir, I need to see some identification. You're not allowed in here. You're not allowed in here, dobře. Takže nemůžu tam jít. Němec mluví anglicky, to je paráda. A tady vím, že musím sebrat ty papíry, hele, tady. Oh yeah. Když tak se nedivte lidi, že to tady ovládám tak krkolomně, že hejbu se jak blbec, protože samozřejmě mít tady ovladač, gamepad, tak se to ovládá mnohem líp, jo. Tady to mám namapovaný na tu klávesnici a není to úplně fresh teda, musím říct, takže občas se třeba připadám vám jako postižený, že tady se fakt se hejbu divně a točím se tady dokola jak blázen, ale opravdu se to neovládá moc dobře, to mi věřte, přátelé, to mi věřte. Tak, a kudy? Tudy. Co máme za úkol vůbec? Steel Freind Manifest, ten mám hotovej. Obtain Auschwitz Rot in Red. Ano. Find Gift Package. Disable Reserve Engine. Follow Rails to Rail Tunnel. OK. Dobře. Tak, já musím tudy. Protože a poněvadž vím, že musíme jít tady. Tady to otevřem. A tady, přátelé, se nachází. Tady je další nácek. Prej Sieg Heil, ne, ty bláho. Z toho si neberte příklad, děti. Do not try this at home. Dobrý, hele. A tady vím, že tady právě za tím rohem, tady se můžeme podívat. Jo, tamhle je alarm a u toho alarmu je důstojník. Vidíte, jak tam stojí? A ten, toho si nesmím, jakoby, toho nesmím nechat žít, protože když ho nechám žít, tak on si mě všimne. A pozná mě, takže ho musím zabít jednoduše. Takže počkej, já si tady počkám, až ten jeden borec už jde, hele. Víš co, ho trefím, počkej, ho trefím, kámo, hele, ho tady zabiju normálně. Tak, to byl one shot, kámo. Tak to má být, paráda. Správnej agent. Toho jsme sejmuli. A já tady zabiju toho důstojníka. Wow. Oh, nice. Nice headshot a z něj právě padnou ty papíry. Nebo, aha, on je má vlastně tady položený, že jo, červený. OK, tak to vezmem. Ale pojď. Super, takže máme tady červený papíry, paráda. A já s těma červenýma papírama musím jít zpátky na začátek, kde jsme začali, tam k těm dveřím, jak to hlídal ten nácek tam. Ten nás pustí dál. A tam zničíme, přátelé, tam zničíme ten vlak, mám takový dojem. Ahoj, Sieg Heil, hele, tak počkej, tady. Ah, no bych řekl, kámo, vypadni odsaď, jo, šéfe, tak, super. Tak, tady je ten krásný vláček a ten musíme zničit. Položíme nálože. To znamená, že než já ho, tady musíme položit nálože, tady nám to krásně svítí. Tak, a já než to položím, ty nálože, tak budu muset tady zabít, nebo ne, budu muset, ale radši tady zabiju ty nácky, jo, protože oni si mě pak všimnou a nebudou moc rádi teda, že tady jim odbouchám jejich vlak, takže budu muset tady trošku se jich nejdřív čistě zbavit. Tak, jedem, hele, dívej. Ne, on to zmáčkne. Ty, hovado blbý, no, ty to zmáčknu, tak to není moc dobrý. Wow. Vypnout rychle, Achtung, vypnout alarm, tak super, alarm je vypnutej, paráda. A my teď momentálně zničíme tady ten vlak, nějak, ukáž.
Jo, já ještě nemám gift package, aha, vlastně potřebuji ty bomby nejdřív najít, jo, ale kde já to najdu? To já už si nespomínám, kde já to najdu, přátelé? Bombičky, jo, to bude asi ještě dál tady, jo, vlastně, rozumím. A, oh, sakra, sem potřebuji. Ale, skákej, kámo, skákej, super. Tak, tady, ou, oh, ou, oh, ou, oh, dobrý. To je fakt ovládání, že se to zblázně na té klávesnici. Tamhle je ten důstojník. Dívej, čekuj, kámo. Ou, oh, ou, oh, ou, oh, ou, oh, ou, oh, ou, tak ty to schytali borci úplně nejvíc. Ahoj. Přátelé. Dobrý. Ty vole, to jsou nervy, počkej, kde to se ovládá fakt tak debilně, ale dobrý, hele, já to nějak dám. Máme skill, ne, sakra práce. A kde pak je ten gift package, tady pak budeme utíkat, tudy, půjdem pryč, ale že by to bylo tady někde? A, že by tady? Počkej. Aha. Jo, to bylo tady v tom bordelu někde. Jo, tady v tom futrálu, jasně, rozumím. Takže máme tady futrál, paráda. Ve futrálu jsme našli bombu, kterou tady právě... Odpravíme ten vlak, ale počkej, já už mám i snipu dokonce, paráda. Tak počkej, já půjdu zpátky. Tady jsem teda vystřílel všechny ty nácky, takže dobrý, asi to bude v pohodě všechno. Takže se vrátíme zpátky k tomu vlaku rychle. Tam šoupneme tu bombu. No tak půjde to, nebo je? Ale. Oh, a už to bouchne, už to bouchne. Pryč, ne, já tady můžu. Dobrý, aha, to jsem udělal. OK, prásk. Takže engine disabled. Ale tohle stranu bez vůbec. No tak. Nezlobte se, hoši, já jsem tu bombu, já jsem ten váš vláček prostě musel zničit, nic jiného mi nezbývá. Sorry. Vypni to, kovy, vypni to. Achtung. Já ne, no. Kudy. Kde byl? Jak to vypnu, ty vole, jde to vůbec? No teď. Super, a zdrhám. Co mám tady za to, hele, počkej. Tak, follow rails to rail tunnel, takže už musíme utíct pryč rychle. Zničili jsme, co jsme potřebovali, vlak je zničený. Ale skákej. Ježišmarja. Hochu, skákej. No tak, dobrý, bože můj. Teď jsem hrál CSko předtím, hele, a to je docela rozdíl, hrál CSko a tohle. Jsem trošku o 16 let zpátky, tyjo. Dobrý, nevadí, tak jedem. Beru snipu a zdrhám. Mám tady následovat ty koleje dál a utíct pryč. Hele. Oh man, nazdar. Boom headshot. Dobrý den. Pozdravuj v pekle, baby. Pistol rounds, oh yes. Tak, pojď. Další. Hele. Dobrý den. Tak, drobný si nech, kámo. Ale. Tak, kdo za tím mám ještě? Wow. Hele, headshot. Jak tam ležel, parchant, nevadí, má to za sebou. Zopa! Tak, máme tunel, přátelé. Druhá část mise je hotová. Tak ono to možná má celkem 3 části, ne 4. Uvidíme ještě. Uvidíme. Já jenom čeknu tady rychle, jak dlouho natáčím. 20 minut, tyjo, teprva. To mám nějaký rychlý, tyjo, jsem dneska nějaký Speedy González, tyjo. Dobrý, hele, dobrý čas. Takže jedem. Pokračujem dál. Briefing, nepotřebuju save, continue a jedeme dál na ty nácky. Tak další krátký briefing, blablabla, nějaký tady vysvětlování, co nás tady čeká, jasná věc, klasika, ale my už to víme. A vidíme, že fight continues a pokračujeme dál. Tak, mám tady kafe ještě? Nemám, už jsem ho dopil, sakra. Tak dá, aspoň trošku vody. Ah, cool. Tak. Super. Tak, tady vidíme, že jsme vylezli z toho tunelu. A tady přestává, přátelé, každá sranda, tady už budeme pořádně fightit, takže... Tohle se mi... Hele. Kam, co tam hledáš, kámo? Hele, on má helmu, hejzu. Ty helmute, já ti dám.
Tohle se mi strašně líbilo vždycky, jak jsem to hrával tenkrát na PlayStationu, jak v dálce byly ty záblesky toho boje, ne? To bylo super. A ještě u toho je takový krásný zvuk, jakoby jak v dálce padají ty bomby a tohle, to bombardování, úplně super. Ta atmosféra je prostě šílená, jako. A to ozvučení a tak a ta hudba je ten neuvěřitelná. Ale to vy asi nebudete moc slyšet, protože to stlumím, že? Aby to neřvalo, že jo? Takže to asi neuslyšíte tak efektně jako já, ale to nevadí. Tak kudy? Ježišmarja, tady je ten nácek vlastně v tom, tady je kulometní hnízdo a to já musím vlastně obejít, že jo, já musím jít tudy, ano, ano. Já musím jít tudy, tady je lékárnička, to nepotřebuju, tady skočím do té ventilace a odpravím tam toho hajzla v tom kulometním hnízdě. Tak pojď. Ale, dobrý den. No kde pak je ten Jimmy Patterson, co? Kde pak je? Co jsem to udělal? Já jsem přehodil zbraň. Jak kouká, ne? No kde pak můžu bejt asi, kámo? No tady, hele, čum. Dobrý den. Ježišmarja. Zase helma. Oh. Tak, tady máš ještě jednu. Tak, to už. To už ti bude stačit, bejku. Super. Tak, nahoru. Tak, tady se beru granate. Steelhand granate ammo. Aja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 j
hotovo. A já tady použiju Steel Hand granáty a jelikož vím, že tady ty výbuchy moc nezabíjejí, takže to můžu hodit klidně takhle, hele, čekuji. A nic mi to neudělalo a odbouk jsem ty dveře, zkusím ještě použít kulomet tady. Nazdár. Ahoj. Ale, co ty tady? Kde ses tady vzal, kámo, tybe, kde ses tady vzal? No, stačilo. Já si přehodím na, opět na snipu, nabijem si něčím. Ano, takhle. Paráda, a jdem, a jdeme dál. Kde pak je ta Greta, přátelé, kde pak je ta Greta? Já myslím, že musím jít zase tudy, bych řekl. Ne, jo, tady jsou vlastně ty, hele, tady jsou... Dívej, tady je dobrý, ne? Tady jsou ty barely. S benzínem všude, benzín, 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 a on tady spinká, týpek, nebo nevím, co tady fláká. Kochá se tady. Co se tady flákáš u barelů s benzínem? On tam ještě kouří dokonce, jo? No nevíš, kámo, že se nekouří tady u barelů s benzínem. Hele, tak, čekuj. Aha, čekuj. OK. Oh yeah, fuel containers destroyed. Týpek tady... Nácek tady trošku na prach, borec. No jo, přátelé, nemá kouřit tady u barelu s benzínem, že jo, se nedělá prostě. Tak, nabijem si. Ale, co ty? Hoši, co vy tady? Granáty, použijeme granát, takže jedem. Hop. Tak, pojďte mi tam, hošíci. Nic, jo. Tak teď? No? Tak ten to má za sebou, frajer. Ten to má za sebou. A kudy teď? Jo, teď musím zase doprava, tam mu další kulometní hnízdo, tak to vezmu tudy, ano. A tudy jo, tady ještě nějaká cesta, o tom nevím ani. Bo jako teda možná vím, ale už si spíš nespomínám. What? Kde to jsme? Zas tam kouří, hele, borec. Tak počkej, oni mě nevidějí, že pitomci. Nazdár, Roši. Tak co, jak tady kempujete, jak se máte, ty vole, jak vám to jde? Já vás tady sejmu, hele, na to, na agenta, na Bonda, hele, sleduj. Jedna, dva, dobrý. A ty nečů moc, tak ty máš taky. Ty ještě žiješ, jo, kámo, jak jsi to mohl přežít? Ne, já jsem tady spadl. Můžu se u vás tady, Hoši, trošku ohřát u toho ohně. Je tady zima, znáš to ve Francii, ty vole. Děkuji. Super servis, Hoši. Super servis. Tady jsou nějaký zase bedny. Počkej, jak já to zkusím zase rozstřelit. Tímhle. Moment. Tímhle, kámo. Boom, hečo. Tak, to je nějaká munice. A lékárničky, paráda. Munici tu já mám rád vždycky. Munice se vždycky hodí, ty vole, že jo. Super. Lékárnička tu nepotřebuju a já se teda vrátím zpátky, tady byl jaksi nějaký bonusový
taková bonusová část, že se můžeš si přijít pro zásoby, jestli sem trefíš, takže dobrý, to se nám tady, já vidím dácka nahoře. Kde seš? Vylez! Wow, to jsem nechtěl, sakra. Tak, ahoj. Pozdravuj v pekle. Pozdravuj Adolfa, kamaráde. Pozdravuj Adolfa, ty vole. Kudy? Tudy, OK. To je doprava, ano. Zase doprava do toho bunkru, tak. Tam to vyřešíme úplně stejně jako v minulém bunkru, ano, ano. Tak, tady to vyřešíme. Ten tady hlídá, hele, borec, ten to tady hlídá, ale dívej, čekuj, hele, kámo. Pic! To nezabilo, když mi jde. To tě to nezabilo. Nevadí, doděláme to ručně. Čau, kámo, kam jdeš? Wow. Tak, dobrý den. Ale hoši, vás tam je nějak moc. Tak, paráda. Mají to za sebou. Ty vole, počkej. Dobrý, jdu správně. Nabiju si. Ne, mám nabito, dobrý, mám nabito. Je to dobrý, je to v pořádku. Všechno v pořádku. Všechno bude v pořádku. Na mostě, je tam někdo nahoře? Je tam někdo? Tamhle jsou hošíci, hele. Kámo, zdrhám zpátky. Zaměřuju z dálky a jedem. Tady běháte jak ty vole pometla. Ale ne, kde jste zase hoši? Jsou nějaký buglí tam ty vole kucí. Cože? Hex ty vole? Co ty tam děláš? Když tak já jako nezaměřuju myší, jo, zaměřuju šipkama na klávesnici, takže se nedívejte, jsem taková lama tady, ale počkej. No tak střílej. Bum, tady máš. Ou, kam letěl frajer ty vole. Nevadí. Tudy to vezmeme. Tak, first aid. Zase nějaký tady bunkr, abych to možná vzal tudy. Kaš. Ne, to jsem teda moc... Kámo. Tak, tady máš. Tam zase byl nějaký bunkr, že určitě? Ukaž. Čekej. Musím víc. Ne, tam to házíš ty tele, blbý. Nabijem si. Ježišmarja. Ne! No nevadí. Dobrý, cool. Ne. Nestřílej. Já chci pouze změnit zbraň. Tak, paráda, tohle chci. Super, a jdem. Tak, tam je ty dva tam kecaj, hele, o tom, jak asi to funguje v nacistické Německu. Tak. Já vám dám vynáhlové. Já jsem ulevil. Kde máš helmu, kámo? Dobrý, tudy. Jo, tady rozhodu toho bunkru, to nechci. Takže moment, tak jdeme dál. Tunel? Ano. Jo, tak tady asi už, přátelé, bude ten náš cíl, mám takovej dojem. Jak tam hulil, ne? Jak tam hulíš, ty vole? Tak, pecka. Ty zemři. Jdeme dál. No tak to asi úplně ne, že jo? Tak tam asi úplně ne. Ale ne, ale já to nemám uložený. Já to nemám uložený, přátelé. Takže já musím stáhnout zadek svůj tady. Protože to by byl problém, kdyby mě teď tady zabili. No. Nevadí, bude muset to nějak risknout. Žádná lékárnička tady není, takže to riskneme. Ale ne. Oh my god. Tak co? Kde jste, kluci? Tady je lékárnička. Tam taky.
Jop. Granáty. Ani nepotřebuju moc, ty mám. Ty vole. No dobrý. Hele, velká, paráda. Velká lékárna. Hoši, tady začíná docela dobrý, jo. Tyjo, cože, kolik toho vydržíš, ty parchante, jako. Máš vestu, ne, neprůstřelnou. Ta ještě nebyla v tu dobu, ale to je jedno. Možná bychom používal tu snipu, spíš. Ale to je jedno. To zdá mi takhle nějak. Come on, pojď. Tak, bomba. Tudy jo, jako fakt. Jakože fakt jo. Tak počkej, já tady ještě vlezu, hele na to, já tady ještě vlezu na ten vlak. Paráda. Ha, a máme plné zdraví, paráda. Tak skočíme do toho tunelu. Prej nějaký aktink tady jsem slyšel. Je tady ten kulovečík, jasně, rozumím. Ty kokos. Pecká. Tady máte. Hajzlíci. Tak, dobrý. A přátelé, vypadá to, že teda třetí část mise je za náma, takže nakonec teda moje původní úvaha byla správná, že to má mít 4 části, ne 3. Fuj, tyhle, to byl boj docela, takže třetí část za náma, super. A pokračujem dál, dáme takhle a continue a jdeme na tu Gretu už konečně. Tak, přepnul jsem si kameru, super a my teda pokračujeme dál, takže I just got word that another ship in the channel was hit by one of Greta's massive shells. You've got to hurry, Peterson. Takže tady vidíme, že nás generál furt varuje, protože ta Greta právě jakože odstřeluje, nebo ne, že jakože ono to tak bylo i v realitě, že jo, jako za války, že ta Greta, to je jenom reálná věc, že jo, to existovalo, to je prostě obrovský takový samohybný železniční kanón, který jezdil právě po kolejích sem a tam po celé Francii a odstřelovalo to právě spojenecký lodě a tak dále, jo, takže oni to bylo dost nebezpečný a mělo to dost velkých škod, to nadělalo právě spojencům, takže to není žádný vejmysl, to opravdu existovalo. Prác. Tak, nazdar, hoši. Já si nechám tu snipu asi spíš. Tu. Hele, schválně, do nohy, čekuj, jo. Moje koleno! Kámo, pojď mi pomoct rychle! Ty vole, co ty jako? No, už jsem selek. Už jsem selek, že nebudeš umírat. To dobrý. Oh yeah, takže počkej, teď tady ne. To je schválně, jo? Aha. Dobrý, to jsem nechtěl úplně, jo, tak nevadí. nevadí. Tak, tady snipu. A nikdo netuší. Kámo. Lalalalalalalalala, prás. Do ramene, tyve, to je zákeřní, co? Jau, kurva, to bolí! Jo, pomoc! Tak, už to nebolí, kámo. Už to přestalo bolet. Kudy? What? Kolik jich tam bylo? Vyši. Krás. Pojď do tady, hele, jim dám, že. Tak, důstojníček to má za sebou. Ještě tady jednomu náckovi a hotovo. Dobrý den. Kam jdeš ty, SSáku? Kam jdeš? Super. No, dobrý den. Pardon, hoši, že obtěžuju, ale nemáte cigáro? Nemáte, nevadí. Dobrý, tady nic, tady jsme se pouze zásobili municí, takže my budeme pokračovat dál. Tam po té hlavní cestě nabijem si naší Ernfieldku, nebo co to je.
nějaký Enfield nebo car, nevím, nepoznám to teďkom přesně. A hele! Že by ta Gretička byla už tady? Asi jo, kámo, to je asi ono. Dobrý, pecka, takže počkej, já tady čeknu ještě, co je tady, ježišmarja. Oh Jesus. Dobrý. Tak, hele, tamhle jsem viděl nějakýho nácka, tak ho zastřelím. Co s ním jinýho, že jo, taky? Schválně, já vyzkouším... Ne, zase jsem si spletla čítko, přátelé. Jaj, tak fakt to je ta Greta. Co děláš tady, kámo? Co ty děláš tady, kámo? A vidíme ta Greta, víte, jak ona už střílí, tady to je ono, jo? Tady to nepadá moc dobře, že jo? Protože samozřejmě je to dobová věc. Hra z roku 99, ale tady je to dělo. Tady je ta Greta masivní, která tady ostřeluje naše spojenecké lodě. A my to musíme, přátelé, tady všechno vyřešit a zničit a zabít. Boom. Tak, super. A my tady dáme, hele, jednu bombu. Tady dáme druhou bombu. Oh yeah. Super. Tak, tady dáme třetí bombu, hele. No to si děláš a kde, jako? Kde? Ne, hoši, ne. Nezabíjejte mě. No to je v prdeli, že jo? Já nemám náboje, jo? Ježíši Kriste. Tak to je docela heroik. Kde se tam vzali, pro boha? Kde se tam vzali? Nevadí, jedeme znova. Druhý pokus. Tak, pojďte. Víme jak na to už. Tak. Jak se ještě plazí prostě, ne? Já střílí z posledních sil. Tak, tady máš. Super. A já už se s tě nebudu moc párat, normálně tam vlítnu rovnou. Tak, tady máš hlavu. Kokos těch tady je. Super. A jedem, rychle. Tak do krku by to chtěl, do krku. Ta helma mu to stejně ochránila, to není možný. Co to mají za helmy, ty náckové, Wow! Oj, to musí bolet, viď, brácho. Tak, dobrý. Nebudu si všímat. Jakoby to nebyli. Tak, tady to vyřešíme hezky. Cože? Napí to, ty tele. Paráda. A jedem. Jednu bombu. Druhou bombu. Tak, jedem. Rychlá akce. Třetí bombu. A čtvrtou bombu. Je to hotový. Ne, jak to jsem mrtvej, já jsem umřel, jo. To mě zabilo. Ale mission complete, ne. Víc jsem to zničil. Ach jo, nevadí, jsem to moc uspěchal, no, tak jdeme znova, to dáme teď už na potřetí. Do třetí zašel dobrýho, tak ty, pojď. Bomba, další. Super. A já si budu muset, kámo, hele, zničit tamty vpravo, jak jsem tam byl původně. Takhle. Vás tam nějak moc zase. Ten má kliku, já mu dám housle, ne? Tohle. Dobrý, super. Měl kliku nácek, počkej. Tak, tamhle to odpravíme. Ahoj. Jo, to bolí jak čert, kurva drát. Tak, ty máš. Tak zemřeš, tak já tady hele použiju v tom samopal. Good. A teďka bych mohl použít tyhle granáty, sleduj, jo, brácho. Boom! To bylo rychlý, co, kluci? Dostaně nestihli, odkud přišla, ty vole. Tak, další nácek, ten helmu nemá, ten oficír. Ale ne.
se tam plazej tyhle žebráci, ne, tyhle, dobrý, mám je. Tak, opak, ty ještě. Kucí, nebláznete, ale nebláznete, já nabojil se, jo. Ty brďo. Dobrý. Ha, nepřítel zničen. Hele, jedna lékárna, druhá lékárna, super, to se mi hodí, granáty, to se mi taky hodí, ale já potřebuji spíš munici do samopalu, nemám, nevadí, napravíme to. Stačí snipa, doufám. Tak, hele, tady už jsem trošku připravený, takže prásk, jeden. Tady bude vlevo, že jo, jasně, to jsem přesně věděl, čekal jsem tě tady, ty HD. Bomba, máme náboje do samopalu, to se mi líbí, a jedem rychlá akce, jo, takže zase jako minule, už dvakrát, jedna bomba, druhá bomba. Oběhnout Gretu. Třetí bomba. Čtvrtá bomba. Ty vole, hoši, kde se tady berete jako, ty vole? To není možný! No dobrý, ty vole, už jsem se lék, jako. Tak co, je to mrtvý? Oh, konečně! Greta je zničená, bože můj, na potřetí jsme zvládli, ale jen tak tak, jo. Přátelnost je fakt zrádný, že u těch starých her, oni se prostě objevujou různě, jo. Hele, vychutnejte si tady to krásné intro. Jo, tak vypadala v realitě, tak vypadala doopravdy. No, dost podobná, že jo. Göring's Luftwaffe, working in tandem with the Wehrmacht's mighty siege guns, smashed across Europe, the Channel, and Britain herself. But tanks could be stopped, rail guns could be destroyed, and aeroplanes could be shot from the sky. Přátelé a kamarádi, tak jsme tady po lehkých útrapách na konci mise úspěšně dokončili. Já dám return to war room, ano, a protože už to jednou uložený mám, že ho z minula. Takže po docela lehkých útrapách, kdy jsme tam dvakrát chcípli, teda jako docela nesmyslně, tak jsme tam nakonec Gretu, německý kanon samohybnej zničili. A právě tohle byl teda konec druhý mise v téhletý hře. A mě teď zajímá jedna věc, kdo to dokoukal až sem, kdo to vydržel se dívat až sem, nebo koho to zajímá tato hra, tak prosím vás, dejte mi nějaký feedback, ideálně komentář, lajky a tak dále, a podle toho, ale nechci intro, dám si tohle, mi to neházelo furt to intro automaticky, super, takže když tak mi tam dávejte nějaký feedback, kde jste vás to zajímá, líbí se vám to, tak podle ohlasů, to znamená podle lajků a podle komentářů a tak dále, když tak udělám pokračování. Já mile rád tu hru klidně časem nějakým způsobem prostě klidně i dohraju v těch let's playích, jo, abyste viděli celou tu hru. Ono to není zase tak dlouhý, má to asi 8 takovýchhle podobných misí nebo 10, ale dá se to v pohodě dohrát, jo, třeba počítám celkem za 10-12 dílů, možná by to bylo už dohraný, jo, takže záleží na vás, jak se vám to bude líbit. Tohle teda byl takovej druhý pokus o pokračování v tom Medal of Honor, ale jelikož teda ty první tři díly, to znamená ten úplně první díl, to město a ty stoky, nebyly zas tak úspěšný, tak se mi zdá, že asi se vám to možná moc nelíbí, nebo to je na vás možná už moc starý, nevím, tak když tak čekujte teda, ne že čekujte, ale koukejte do komentářů, pište hlavně, házejte mi tam lajky nebo dislajky, podle toho já zjistím, jak se mi vám to líbí nebo ne. A podle vašich ohlasů teda potom uvidíme, jak budeme pokračovat. Jestli samozřejmě budete chtít vy, záleží to pouze a jenom, přátelé, na vás. Takže díky moc za dnešní pozornost, Greta je zničena, Severní moře je zachráněno, naše lodě spojenecké a ponorky jsou v bezpečí nyní, takže úplně v pohodě, super mission complete a my se vidíme u dalších videí na mém kanále, buď to tady na Medal of Honor nebo něčeho jiného, vy to znáte, lidi to znáte, takže hezký den, mějte se hezky a čau, čus.